Tak přátelé, co týden spral? Předně probíhá mistrovství světové v fotbale. Já vám k tomu pustím takový jeden za mě velmi vtipný klipíček. Koukněte. Oh, hey, that's my cart. Sorry about that, man. No a to bude dneska bohužel jediná věc, která je legrační. Přátelé, v první ze dvou hlavních částí se budu poměrně podrobně věnovat zprávě Rape Gang Inquiry Report, o jejímž vydání ve Velké Británii jsem se stručně zmínil minule. Teď jsem ji konečně dočetl. Má 219 stránek. Je to čtení otřesné, obludné, děsivé, drastické. Podotýkám, že to šetření neprovedly žádné státní orgány, ty naopak dlouhodobě soustavně bránili takovému šetření. Provedl jej tým, který sestavil poslanec britského parlamentu Rupert Lowe. Nejprve uvedu rámcový přehled, pak budu citovat z části, která obsahuje výpovědi obětí, potom z části, která se zabývá rolí islámu v činnosti grooming gangů a nakonec z části, která se zabývá vnitropolitickými faktory, které umožnily, v podstatě ještě umožňují činnost grooming gangů. To, co budu citovat, je rychlý překlad na první dobrou, takže se omlouvám, že nevždy bude dokonalý. Rámcový přehled. Organizované sítě pachatelů měly vybudované postupy, jak se zmocňovat obětí, pěstovat v nich závislost na drogách a alkoholu, přemisťovat je mezi lokalitami po celé zemi. Oběti byly znásilňovány, hromadně znásilňovány, bity, týrány, přiváděny do jiného stavu, nuceny k potratům, někdy nuceny ke konverzi k islámu a sňatkům s muslimy. Naprostá většina pachatelů nebyla nikdy odsouzena a naprostá většina pachatelů byli pakistánští muslimové. V menší míře se jednalo o muslimy, skupiny muslimů syrského, somálského, tureckého a iránského původu. Oběti bílé anglické dívky převážně z dělnického prostředí, mnohdy z narušených rodin nebo dětských domovů a převážně nezletilé ve věku už od 11 let, byly vyzvedávány před školami, dětskými domovy a na ulicích. Taxíky je odvážely do bytů a domů, kde byly hromadně znásilňovány, což bylo mnohdy natáčeno na video za účelem pozdějšího vydírání. Byly uráženy jako bílý povl, bílé děvky, které si znásilnění zaslouží. Mnoho jich otěhotnělo, některé potratily v důsledku prožitých traumat, jiné byly nuceny k potratům, často v domácích podmínkách. Mnohé byly týrány v takzvaných červených pokojích určených k mučení. Policie, sociální služby, školy, NHS, což je státní zdravotnictví v Británii, místní a státní úřady umožnili beztrestnou činnost těchto gangů, přičemž prokazatelně neexistovala politická vůle zabývat se jejich zločiny z obavy, že by byly obviněny z islamofobie nebo rasismu. Veškeré státní instituce je odepsaly. Policie ignorovala opakovaná hlášení, kriminalizovala oběti na místo pachatelů, ničila důkazy. Sociálka umisťovala dívky do dětských domovů známých jako loviště gangů, ignorovala hlášení o spáchaných činech a mstila se whistleblowerům. NHS, státní instituce státního zdravotnictví,
Přestože dívky přicházely s poraněním genitálií, množstvím pohlavních chorob, těhotenstvím v důsledku znásilnění, opakovanými pokusy o sebevraždu, místo aby svěřili oběti do terapeutické péče a hlásila případy policii, propouštěla oběti zpět do rukou pachatelů. Školy, navzdory tomu, že u školních bran vyzvedávali dívky starší mužové a odváželi je, a přestože dostávali hlášení o znásilněních dokonce přímo ve školách, reagovali vylučováním těchto dívek ze školy. Úřady vydávající licence taxikářům, kteří tvořili logistickou strukturu pro činnost gangů, obnovovali licence navzdory důkazům o kriminální činnosti taxikářů a odmítala vyhovět žádostem veřejnosti o zavedení bezpečnostních opatření, například kamer v taxíkách. V některých případech se příslušníci policie a sociálky dokonce sami účastnili znásilňování. Místní úřady, starostové a poslanci parlamentu, zejména za libristickou stranu, dostávali zprávy o činnosti gangů, ale popírali jejich existenci. Upřednostňovali voličské hlasy muslimských komunit před ochranou obětí, bránili vyšetřování, mazali data o etnicitě pachatelů a označovala varovné hlasy veřejnosti jako propagandu krajní pravice. Popsané zločiny byly páchány po celé zemi ve 149 správních okresech. Tady je mapa. Po dobu několika desítek let obětí jsou minimálně vyšší desítky tisíc. Z tohoto rámcového přehledu si nelze ani vzdáleně udělat představu o tom, co konkrétně ty gangy prováděly, protože se to vymyká veškeré představivosti. Proto teď budu citovat z výpovědí obětí. Jména dívek jsou smyšlená. Chloe. Ve 13 letech sdělila sociálce, že ji sexuálně zneužívají gangy muslimů a sociálka jí na to poskytla informace o antikoncepci. Jeden pracovník ji vzal na kliniku, kde jí byla diagnostikována chlamydie v krku a vagíně, kapavka, vaginální bradavice, což je pohlavně přenosné onemocnění způsobené virem HPV, zánětlivé onemocnění v pánevní oblasti. Ani klinika, ani sociální pracovník věc neprošetřili, ani neoznámili. Policie nacházela Chloe a další děti opakovaně v autech se členy gangů a nechávala to být bez otázek. Když Chloe vypověděla policii v plné šíři, co se s ní dělo, policie jí sdělila, že se nedá nic dělat. Při znásilňování ji vrazili do vagíny lahev, kde se roztříštila, byla přijata na jednotku A&E, to je myslím Ambulance and Emergency, kde byla ošetřena a bez otázek propuštěna. Chloe byla několik let převážena po celé zemi od domu k domu a zneužívána jedním mužem za druhým. Tito muži za to gangu platili a zacházeli s ní jako s věcí. V 18 letech pro ní sociálka našla byt, skupina muslimských mužů se do něj nastěhovala. Běžně ji píchali drogy a znásilňovali penisem a různými předměty, včetně baseballové pálky. Navykli ji na heroin. Její denní existence se stala nepřetržitými cykly znásilňování a násilí. Když otěhotněla, přinutili ji ke konverzi k islámu, vynucenému sňatku a při každé neposlušnosti byla zbyta do modra. Fiona ve 13 byla umístěna do dětského domova, který byl známý jako vysoce rizikový. Členové grooming gangů čekali vždy před branou v autech, konverzovali se zaměstnanci nebo jim dokonce telefonovali a dotazovali se na dívky. Jedna zaměstnankyně chtěla si obsat jejich poznávací značky a vedení jí sdělilo, že pokud tak učiní, bude propuštěna.
Když její matka volala na policii a ohlásila, že její dceru zneužívají muži asijského původu, operátor jí sdělil, že je nemůže označit jako asijské muže, protože je to rasistické, a řekl jí, že dcera může být ráda, že se seznamuje s jinou kulturou. Při jedné příležitosti policista vrátil Fionu do domu, kde byla znásilňována, a řekl mužům, ať si s ní užijí. Fionu často drželi v domě, jemuž se přezdívalo Party House, kam chodilo vždy zhruba 20 mužů, kteří ji znásilňovali. Fiona vypovídá, jak jednou byla s několika dívkami podrobena extrémnímu sexuálnímu násilí, jehož účelem už nebylo sexuální uspokojení, ale naprosté ponížení obětí. Michelle ve 14 začala být znásilňována a bita tak, že měla modřiny a tržné rány. Kamarádka zavolala policii. Na místě policie konstatovala, že není dostatek důkazů, a označila Michelle za prostitutku. Za 3 roky Michelle znásilnilo 600 až 700 mužů. Whitney, znásilňovaná Pákistánci od 15 let, popisuje bití a jednou ji drželi před obličejem rozžhavený kus železa. Sally, matka zneužívané dcery. Dcera mizela z domu, vracívala se s modřinami a řeznými ranami a zdrogovaná. Přestože policie měla k dispozici její telefon se stovkami zpráv od členů gangu, nikdy nezahájila žádné vyšetřování. Při jedné příležitosti oznámila znásilňování v nemocnici, měla opuchlou a oteklou vagínu. Nemocnice podala oznámení policii. Následně dcera začala dostávat výhrušky zabitím. Ze strachu odvolala obvinění, načež byla obžalována z křivé výpovědi a odsouzena. Sally oznámila 39krát, že dcera zmizela. Byla vzata do péče agentury pro ochranu dětí, ale policie jí odebírala telefon, takže nemohla být kontaktována. Jednou byla nalezena v polích se zraněním hlavy, uříznutým prstem, modřinami a řeznými ranami. Napsala pak post na Facebook o tom, že je obětí grooming gangů. Do hodiny ji policie zadržela a vzala do vazby. Marlon, otec zneužívané dcery. Policie ho instruovala, aby přestal ohlašovat její zmizení. Marlon shromáždil hojnost důkazů, ale ty později záhadně zmizely. Nakonec byla dcera umístěna do domova s ochrannou péčí na jednotku, kde veškerý personál byli muslimové. Byla dál zneužívána gangem i pracovníky tohoto střediska. Taylor, zneužívaná od 15 let. Odhaduje, že ji znásilnilo kolem 100 mužů. Vypovídá, že ji drželi nůž u krku, někdy i pistoli. Jedna z jiných dívek zemřela a Taylor byla upozorněna, že když bude vypovídat na policii, skončí stejně. Taylor přesto napsala pro policii 22stránkovou zprávu, poskytla telefonní čísla členů gangu, kteří jí posílali výhružné zprávy. Žádné vyšetřování nebylo zahájeno. Marie, znásilňovaná od 7 let. Její násilná matka spolupracovala s gangem a matčin partner ji také znásilňoval. Když otěhotněla, udělali jí potrat pletací jehlicí. Řadu let byla znásilňovaná vaginálně i análně. Močili na ní a strkali jí předměty do vagíny. 2krát ji znásilnil 55letý policejní seržant. Jane, znásilňoval jí gang a drogový dealer. Byla prodávána dalším mužům. Policie ji brala jako nespolehlivého svědka. Její dopis v sociálce byl odstraněn z jejich složek. Lily, unášená a znásilňována od 6 let. V dětském domově byla řadu let svědkem toho, že zaměstnanci vybírali členům gangu dívky a předávali je taxikářům před branami. Jakmile před branami zatroubilo auto, vyvedli je ven. Sally byla brutálně znásilňovaná i personálem dětského domova, utrpěla zranění hlavy a trvalou neurologickou poruchu a mozkovou výduť.
Policie skartovala záznamy o zneužívání. Viktorie, matka zneužívané dcery. Její dcera byla vystavena psychickému a fyzickému zneužívání, včetně škrcení, výhružek smrtí, znásilňování a finančního zneužívání. Eleanor v 17 letech byla svědkem toho, jak gang bodal nožem jinou dívku. Dala jí první pomoc a zavolala záchranku. Byla odsouzena na 2 roky jako spolupachatel. Jen od 17 let hromadně znásilňovaná gangem kurdských muslimů. Jednou byla análně znásilněna v parku, byla nucena být svědkem rituálního podřezávání jehňat, což je způsob, jak se připravuje maso halal. Kate byla znásilňována od 13 let a přitom natáčena. Rovněž byla zneužívána před webkamerou a pokud livestream nevygeneroval dost peněz, byla bita a týrána. Během výpovědí na policii byl na ní činěn nátlak, aby výpověď odvolala a hrozili jí, že pokud sebemenší detail bude nepravdivý, bude zatčena a obviněna. Byla mučena v červených pokojích, znásilňovaná na parties a během tzv. Cop nights byla znásilňovaná policisty. Byla znásilňovaná až 4krát denně, většinu dní v týdnu. Jednou gang přivedl mnohem mladší dívku a avizoval, že ji znásilní obzvlášť brutálně. Kate se nabídla místo ní a byla zmlácena. Jindy, když se pokusila utéct, byla zbita a ostříhána dohola. Poskytla sociálním pracovníkům deník, ale nevěřili jí, že je pravdivý. Jednou byla nalezena v hotelovém pokoji nahá a s modřinami, kde jí bylo řečeno, ať tam čeká na další muže. Policie obvykle tvrdila, že se schází se staršími muži dobrovolně. Členové gangu se chlubili, že mají u policie své lidi. Jednou byla svědkem vraždy jiné dívky a bylo jí řečeno, že za to může ona, Kate, protože mluvila na policii a že to potká i ji, bude-li se to opakovat. Krátce na to byla vzata do červeného pokoje a přinucena být svědkem extrémního násilí na dívce Meg, které skončilo její smrtí. Při jiné příležitosti byla vyzvednuta před školou a členové gangu jí sdělili, že je v průšvihu, protože nebyla k dispozici v důsledku pobytu v nemocnici. Na 9 dní ji odvezli do karavanu, kde byla vystavena sexuálnímu násilí a mučení. Byla znásilňována psem a muži uzavírali sázky, zda jí pes znásilní vaginálně nebo análně. Byla přitom nafilmována a poté přinucená nahrávku shlédnout. Další rok byla převážena ke znásilňování po celé zemi. Jelikož byla křesťanka, muži se jí posmívali, že ji Bůh opustil. Felicity. Pokoj v prvním patře byl určen pro trestání. V něm byly oběti zavíráni do klecí. Oběti byly páleny rozžhaveným železem. Viděla jsem, jak jednu dívku uškrtili a všichni muži se tomu smáli. Mně hrozili, že mě rozsekají na kusy a předhodí prasatům. Jednu dívku bodali a zapálili ji. Musel jsem se na to dívat. Při jedné příležitosti mě pověsili hlavou dolů, zbičovali a pomočili. Jindy mě naládovali prášky, zvracela jsem a přitom mě znásilňovali. Viděla jsem, jak před očima jiné dívky, matky, típali cigarety o její batole a to posléze zemřelo. Phoebe. Muž z Bangladéše mi vykopl zuby a dupal po hlavě. Viděla jsem, jak přijela dodávka a v ní bylo asi 15 dívek v klecích. Řekli mi, že musím přibrat, protože Somálci mají rádi tlustší dívky a násilně mě vykrmovali. Lékař vypověděl, že u dívky zaznamenal fyzické známky sexuálního zneužívání od raného dětství. Genitální vyrážky, poškozená střeva, zranění z análního znásilňování, penetrace předměty, známky škrcení a řezání. Nadřízený označil za příčinu její psychické problémy a propustil je. A teď
velmi stručně z výpovědí whistleblowerů. Jejich výpovědi byly skartovány, byli vyhazováni z práce a bylo proti nim zahájeno vyšetřování pro šíření pomluv. Byli zatýkáni policií v nočních hodinách. Pokud dali něco na sociální sítě, byli obžalováni z podněcování nepokojů. Jeden byl odsouzen na 9 měsíců. Fred nashromáždil důkazy proti 13 predátorům. Všichni byli odsouzeni k veřejně prospěšným pracím. Whistleblowerka Sára, když vypovídala na policii, vyšetřovatel vypnul nahrávání a řekl, aby stáhla obvinění pro nedostatek důkazů. Teď se dostávám k značně nepohodlné části reportu, což je role islámu v činnosti gangu. Ella Hill, někdejší oběť rotherhamského gangu, nyní doktorka, konstatuje, že zneužívání bylo spojeno s přitěžujícími okolnostmi rasově a nábožensky motivovaných činů. Bylo jí opakováno, že je zneužívána, protože je běložka a křesťanka. Během bytí jí opakovali, že je bílá špína, bílá kurva, křesťanská kunda, že je bezcennější než hovno a podle Aláha musí být trestána. Znásilňování bílých křesťanek se nepovažuje za nevěru. Byla bita, škrcena, kopána, drželi jí hlavou pod vodou a více než 100krát znásilněna. Řekli jí, že když při znásilňování nekřičela, považuje se to podle Koránu za souhlas a měla by být ukamenována. Říkali jí, že muslimské dívky jsou čisté a nemuslimky špinavé. Při znásilňování někdy předčítali z Koránu nebo provolávali Allahu Akbar. Byla 8krát přinucena k potratu, jednou v 5. měsíci. Kulturní vzorce přispívající k normalizování sexuálního zneužívání nemuslimských dívek se opírají minimálně o 8 teologických doktrín islámu. Nadřazenost muslimů. Muslimové jsou inherentně nadřazeni nemuslimům. Korán 3.110. Židé a křesťané jsou nečistí. Súra 9.28. To přispívá k jejich dehumanizaci. Doktorka Hillová popisuje, jak jiná oběť z Rotherhamu během znásilňování desítkami mužů musela lízat nohy kolem stojícím muslimům. S tím souvisí mentalita my a oni. Klanová mentalita muslimů je založena na kodexu cti a hanby. Kdyby nějaký muslim vynesl ven z jejich komunity informaci o zločinech, považuje se to za největší zradu. Jakási Hana popisuje, jak se svěřila sociálnímu pracovníkovi, že ji bije imám, což byl otec muslima, který přinutil ke sňatku. Sociální pracovník byl muslim. Když přišla domů, tento pracovník zrovna hovořil s tímto imámem a sdělil mu, co vypověděla. Když odešel, imám ji zmlátil, znásilnil, vyhrožoval, že ji zabije a na mnoho dní ji zamkl do sklepa. Pokud některé dívky vyslýchal muslimský policista, vždy vypnul nahrávání a nutil je ke stažení výpovědi. Další doktrína je nadřazenost mužů nad ženami, Súra 2.2.2.8. Muhammad učil, že ženy jsou podřadné podle Muhammada. Pokud kolem modlícího se muslima projde žena nebo pes, modlitba je neplatná. Podle práva šaria žena musí poskytnout sex, kdykoliv muž požádá. Svědectví ženy má poloviční váhu než svědectví muže. Obvinili žena muže ze znásilnění, předpokládá se, že souhlasila. Pokud nepřivede 4 očité svědky muže a pokud tak neučiní, bude sama odsouzena. V Pakistánu 88 uvězněných žen jsou oběti znásilnění nebo hromadného znásilnění, které neměly 4 očité svědky muže. Za další separace žen. Podle islámského práva žena, která je sama venku, je považována za promiskuitní a sexuálně dostupnou. Velký muftí šejk Taji al-Din al-Hilali prohlásil: když necháte venku nezabalené maso a sežere ho kočka, či je to vina, kočky nebo masa? Problém je maso. Kdyby žena seděla doma, žádný problém by nenastal.
vynucené sňatky. Šaria nestanovuje žádný minimální věk ženy pro sňatek. Podle šarii mlčení znamená souhlas se sňatkem. Džihad a sexuální otroctví. Podle islámu nemuslimští zajatci se automaticky stávají otroky. Zajaté ženy se automaticky považují za rozvedené od svých manželů a sex s nimi není nevěra. Beztrestnost muslimů na britské půdě v nich podporuje dojem, že jsou na dobytém území. V Rotterdamu jeden muslim jménem Muhammad vypálil jedné oběti na kůži písmeno M jako znak vlastnictví. Označkoval ji jako krávu. Pár citací z poslední části. Vnitropolitické faktory umožňující činnost gangů. Za prvé argumenty islamofobie, rasismu, wokeismus a politická korektnost. Strach z obvinění z islamofobie inhibuje nejen zákroky vůči gangům, ale i veřejnou debatu. Podle think tanku Policy Exchange obvinění z islamofobie je užíváno k zastrašování a diskreditaci jednotlivců i organizací poukazujících na činnost grooming gangů. Na vině je mimo jiné definice islamofobie, na které se dohodla AAPG, All Party Parliamentary Group, a která chrání muslimy před jakoukoliv kritikou za každou cenu. Kritika muslimů je politicky nebezpečná a dokonce trestná. Tento rámec podporuje řada zákonů, Race Relation Act, který obsahuje definici rasismu tak širokou, že policie a sociální pracovníci se děsí toho, že by podnikli cokoliv, co by mohlo být vykládáno jako poškození menšin. Tento trend byl posílen zákonem Equality Act a legislativou o tzv. Hate crimes podle zákona Public Order Act a Crime and Disorder Act. Kritika jakýchkoliv aspektů islámské kultury je považována za rasovou nenávist. Tradiční britské normy jako svoboda slova, ochrana dětí a nestranné uplatňování zákona byly podřízeny primárnímu imperativu, že nesmí být dotčena senzitivita menšin. Mimo jiné, uvádění etnických a náboženských aspektů trestných činů bylo prohlášeno za bigotní. Rezignace na uplatňování existujících trestních sazeb. Teoreticky podle Crime and Disorder Act mají být považovány projevy rasové a náboženské hostility za přitěžující okolnosti, vyžadující zvýšení trestní sazby. Přesně tyto projevy byly prokázány, když pachatelé označovali oběti za bílý odpad, nevěřící děvky, při znásilňování volali Allahu Akbar a říkali jim, jste dobré jenom na to, aby vás muži jako my zmrdali a zacházeli s vámi jako se špínou. Navzdory tomu zvýšené sazby nikdy nebyly uplatněny. Naopak tresty se pohybovaly u nejnižší možné hranice. Muži usvědčení ze znásilňování desítek dětí po celé roky dostávali tresty tak nízké jako 4 roky, maximálně 12. A většina z nich byla propuštěna v polovině trestu. Jejich odlišná kultura byla citována jako polehčující okolnost. Soudci se odvolávali na kulturní senzitivitu a nutnost zabránit posílení krajní pravice a narušení komunitní soudržnosti. Odsouzení byli jen výjimečně deportováni navzdory ustanovení UK Border Act. Místo toho dostali ubytování, zajištěnou stravu a sociální dávky. Politikové měli k dispozici přímé briefingy, četli interní zpravodajství a přesto popírali, že by o čemkoliv věděli. Blokovali vyšetřování, mstili se whistleblowerům, umlčovali kritiky a to vše, aby nestratili podporu muslimských volebních bloků. To nebyla nevědomost, nýbrž kalkulované, opakované celostátní obětování britských dětí. Zpráva zmiňuje konkrétní politiky a jejich konkrétní jednání. Zmiňme jen Keira Starmera, který jako
ministerský předseda, označoval znepokojení veřejnosti za agitaci krajní pravice. V době, kdy byl Director of Public Prosecutions, čili šéf veřejných žalobců, 13 000 podezřelých vyvázlo s výstražným dopisem. Zpráva jmenuje lejbristické radní, kteří se sami dopouštěli sexuálního zneužívání. Sadiq Khan, starosta Londýna, měl přístup k dokumentům Her Majesty Inspectorate of Constabulary, policejní inspektorát, a dosud popírá existenci grooming gangů v Londýně. Přitom po vydání této zprávy bylo zahájeno šetření 4 000 případů grooming gangů v Londýně. Velmi stručně role médií, panovala cenzura a autocenzura. Soustavně nebyla uváděna etnicita a vyznání pachatelů ze strachu před obviněním z rasismu. No, omlouvám se, ten přednes nebyl kdo ví jaký. Já jsem to chtěl číst rychle, aby ten díl nezabral, já nevím, hodinu. Tak na okraji mimochodem lze si na tom všimnout jedné věci. U těch grooming gangů se nejedná o migranty, kteří přišli v té vlně po roce 2015. Tihleti pákistánští muslimové nebo jejich rodiny žijí v Británii desítky a desítky let, už třeba od 50. let. Řádění těch nových migrantů, které je na denním pořádku, nemá rysy organizovaného zločinu. Obvykle je pácháno ad hoc, což tu věc nečiní některak méně závažnou. Ve světle toho, co jsem četl, ve světle toho, co se děje na denním pořádku, nelze se divit, že mnozí příslušníci britské veřejnosti reagují například takto. What the fuck is going on, alright? What the fuck is going on in this country? A 2-year-old has been murdered and raped by some African fucking migrant who's come over from France or whatever, alright? Because he's a French national who's come over here and he fucking raped and murdered a 2-year-old little child, right? Start switching on. You're not seeing what's happening. You are not seeing what's happening, right? We're allowing these fucking beasts into this country and they're raping through communities. Fucking raping through communities. How many times do you need to be fucking shown and told? Honest to fuck. Honest to fucking God. Enough is enough. Enough's enough. Ta zpráva, ze které jsem tak obšírně citoval, nám poskytuje mimořádně relevantní kontext pro následující část, ve které pojednám o filmu Citizen Vigilante. Myslím, že úplně každý normálně myslící a normálně cítící člověk, který četl tu zprávu a který zároveň viděl tento film, si musí vroucně a toužebně přát, aby takový člověk jako Citizen Vigilante opravdu existoval. Na ČSFD najdeme neobyčejně zbabělou a alibistickou anotaci, ve které se praví: muž bere spravedlnost do svých rukou a loví zločince. Jeho křížová výprava proti zločinu ho staví do konfliktu s místním policejním náčelníkem. Na ČSFD si netroufnou pojmenovat, o jaký zločin a o jaké zločince se jedná. Film Citizen Vigilante si bere za základ skutečnou událost, ke které došlo v roce 2016 v Hamburku, kdy v městském parku skupina migrantů 3 hodiny brutálně znásilňovala a byla 14letou dívku. A u soudu až na jednoho všichni členové této skupiny vyvázli s podmíněnými tresty v délce 6 měsíců až 2 roky. V akčním thrilleru Citizen Vigilante hlavní postava, Američan dlouhodobě žijící v nejmenované evropské zemi, bývalý příslušník americké armády, vykonává spravedlnost
nejen na tom gangu násilnických migrantů, ale také na soudci, který je osvobodil. Film Citizen Vigilante má mnoho společného s celou řadou podobných filmů. Napadá mě například velmi úspěšný film z roku 2008, 96 hodin. A pokud je mi známo, nebo pokud si vzpomínám, film 96 hodin nevzbudil vůbec žádné kontroverze. Nepochybně proto, že teprve o řadu let později propuklo šílenství wokeismu. Jsem přesvědčen, že dneska žádné velké studio by takovýto film nenatočilo. A nebo by si vynutilo takovou změnu scénáře, aby předmětem pomsty nebyl albánský gang, ale gang bělochů, aby toto studio a tvůrci filmu nebyli nařčeni z rasismu. V Německu byl tento film efektivně zakázán. Přesně řečeno, německá ratingová agentura neudělila nebo odmítla udělit tomuto filmu věkové zařazení, věkové hodnocení, bez kterého žádný film nemůže být v Německu promítán ani distribuován. A byly uvedeny k tomu dva důvody. Film prý obsahuje extrémní násilí. Přátelé, můžeme jmenovat asi 1 milion filmů, které obsahují násilí neporovnatelně větší. A pak také proto, že by prý film podněcoval nenávist k migrantům. Přátelé, bohužel žijeme v době, kdy už samotné citování faktů, ku příkladu takových, které byly uvedeny v té zprávě, o které byla první polovina, nebo pouhé zobrazování faktů, bohužel má potenciál vzbuzovat nenávist vůči migrantům. Film se nesmí promítat také v Řecku. V Británii se čeká na to, jestli ratingová agentura udělí to věkové hodnocení. V reakci na tyto zákazy nebo na toto znemožňování promítání tohoto filmu Elon Musk zveřejnil na síti X tento film zdarma na dobu 48 hodin. Během té doby dosáhl 20 milionů shlédnutí. Myslím, že ke shlédnutí na YouTube určitě je ke shlédnutí na té platformě Bombuj. Jo, mimochodem na ČSFD jeden uživatel ve své recenzi napsal tohle, že bylo zakázáno promítat u našeho afrického souseda, nedivím se, haha. Já jenom cituju, nic nekomentuju. Já když jsem poprvé viděl na sociálních sítích krátké ukázky z toho filmu a pojal jsem úmysl ho zhlédnout, tak jsem měl určitou obavu, aby to nebyl špatný film, protože tím by se ta jeho message částečně zdiskreditovala. Ale moje obavy byly rozptýleny, je to prostě ve svém žánru akčního thrilleru normální dobrý film. Nízkorozpočtový, rozpočet byl 9 milionů dolarů, ale prostě normální dobrý film. Je dostatečně napínavý po celou délku filmu, ta délka je rozumná 90 minut, má dobrý střih, dobrou kameru, docela zajímavým způsobem mírně narušuje chronologii, jsou tam prostřihy mezi situacemi, které se odehrály v rozmezí, řekněme, několika hodin. Takže sledujeme nějakou situaci, v určité chvíli je přerušena prostřihem do nějaké jiné situace, která se buď odehrála nedlouho předtím, nebo probíhá paralelně a zase v nějakém bodě následuje prostřih buď zpátky do té původní situace, nebo do nějaké třetí situace, ale všechno je to velmi přehledné. A těmihle prostřihy se zdařile udržuje, řekl bych, takové svěží, lehké napětí. Samozřejmě ten děj je předvídatelný, nejsou tam žádné dramatické zvraty, ale totéž se dá říct třeba právě o tom filmu 96 hodin nebo o jiných filmech.
Hlavní postava je docela dobře charakterizovaná, mimo jiné několika vedlejšími epizodami, které přímo nesouvisejí s hlavní dějovou linií toho filmu. On je mimo jiné také podnikatel a vlastník nemovitostí a vidíme jeho manažerský styl v určitých problémových situacích. Pomocí 2 setkání s trojicí teenagerů, troublemakerů, kdy při tom prvním setkání on projevuje velikou trpělivost a vysvětluje jim, v čem spočívá nebo jaké důsledky má jejich špatné jednání, když se jedná o nějakou banalitu s jízdenkami. A teprve po druhé, někde uprostřed filmu, když oni v parku zle mlátí nějakého kluka, tak on s nimi velmi tvrdě a rázně zatočí. Takže zkrátka nenechte si namluvit, že to je špatný film, což samozřejmě budou tvrdit a už tvrdí progresivisté, kteří jsou z toho filmu dočista nepříčetní. Jenom na dokreslení, na ČSFD má 66%, na Rotten Tomatoes má 94% a na Amazonu je na prvním místě mezi top 10 movies to rent and buy. Netvrdím, že tato procenta jsou vždycky tím nejlepším ukazatelem. Konec konců na ČSFD někdy vidíme ratingy, nad kterými zůstává rozum stát. Ale myslím, že alespoň tolik potvrzují, že to prostě není špatný film. A dáte-li na mě, tak vězte, že je to dobrý film. Tak co ještě? Máme tady předběžné opatření ústavního soudu. Já vám k tomu ukážu 2 mýmy, takže přece jenom bude něco ještě legračního. Tady je jeden, to je parafráze samozřejmě reklamního sloganu Alzy. Do půlnoci objednáš, ráno v Alza boxu máš. A toto je samozřejmě parafráze osudového projevu na Staroměstském náměstí. Jinak já to komentovat nebudu. Obě strany mají naprosto protichůdné argumenty. Na obou stranách zaznívají hlasy ústavních právníků nebo odborníků na správní právo. Na straně kritiků například vyjádření ústavního právníka Gerlocha nebo hlas spolutvůrce ústavy Cyrila Svobody. No ale jako můžeme se těšit ještě na nějakou grotesku, jak se to bude postupně vyvíjet. Tak, to by určitě stačilo, vidíte. Dneska to bylo hodně hutné, ale myslím, že ta zpráva zejména si zasloužila tak obsáhlého pojednání. Mějte se, příště nashledanou.